Hele, scháním Volvo, ty. Říkal jsem, že už to mý Mondeo, už to je kepl starý. Hele, scháním Volvo. Mám prima Volvo v kombajnu. Počkej, ty máš Volvo? No pro tebe mám Volvo, mám číslo na Volvo, že jo? No a co je to za Volvo? Ale to je Volvo, to ti klape, kamaráde, to ti jede. Hele, v kombajnu. Jsem vždycky chtěl Volvo. V kombajnu. Hagusy, fialky, chrochták. Chrochták to je? 2,5. 2,5 chrochták. Jo, to musí být drahý, ale to musí být drahý povinný, ne? Ale co tebe to zajímá, kolik ty bereš prachu, ty vole? Ne, tak já se uleju nějakou, jestli je to chrochták, já se uleju naftu z autobusu, viď? To není problém. Tady. To je takzvaný volvácký páv, vole. Jakože to takhle málo spaluje, jo? Hele, ale potřebuji, aby to mělo Velux. Víš, na léto Velux, aby to mělo. Viděl jsi Volvo bez Veluxe? Já koukám, ale tohle... Hlavně, aby to nebylo v automatu, tyjo. Musí to mít fofrklacek, 5, 6, rozumíš? Aspoň 4 baťohy, aby to bylo trošku bezpečný. Ale, já nevím, tak chceš nový auto, nebo chceš nějakou jitinu? Ne, tak jako nechci úplně nový, 0,1, 0,2 v kombajnu, ale budeš to mít 2x kolem koule. To má nalítáno, jo? Samo. 2x kolem. Jestli chceš nový, tak běž tamhle do autosalonu. A palubu to má co? Kaštán? Nebo plast? Nebo? Samo litr, že kaštán. Na tu zimu, víš, přemýšlím, jak vyjíždím z té vesnice, než se to zahřeje, bych potřeboval vytápěný židle, jo. Ale já si myslím, že to je úplně bezpředmětný, tady to. Nebojíme se o žádný plečce. Bojíme se o pořádný auto, sice to má 2x kolem koule, ale tak já si myslím, že... Já bych potřeboval, rozumíš, aby to mělo, jak říkáš ty, jako pokud to má fialky, tohleto, dobrý. Bez švihadel, hlavně, aby to bylo, rozumíš, pohodlný. To je bez švihadel, to je v elektrice všechno. Nějakou 2000, 0,1, 0,2, chrochták. Kdyby to byl všehrab, to mi nevadí. Jo, rozumíš, všehraba, no, chrochtáku. Čtyřkolku ti jasně doženu. Ideálně, jako já ti říkám ideálně, paluba kaštán, se slevepř. 2x kolem koule, to je v cajku. Ale od té doby, co ti dali nový bus, tak ty jsi nějak zvyk, co? Ten přepich. Zvyknul jsem se, no, zvedli jsme se trošičku malilinko. No, aby jsme tím karosáci nepřestali smrdět. Jsem dal nějaký prachy stranou. Ta cigareta je dobrá, co? Je dobrá ta cigareta, člověče. Takhle ke konci šichty, ty. Ta noční cigareta, co? Ale s tím pivíčkem, ty. To je kůř.